se člověk naučí fárání? No, já jsem tenkrát měla takovou mladou partičku, jenže já to neuměla. A tak jsem byla od nich takových 200 metrů. No, já dávám vždycky kilometr, ale bylo to 200 metrů. A prostě šli mladí a oni se hrabali, já jsem nešla teda, já jsem se strašně styděla. A když jsem se otočila, tak šli krásní kluci, říkám, ty jsou nádherný. No a oni se otočili u popelnic a začali na mě mávat sýrem, no. Že prý, já miluju totiž sejry, já jsem spíš sejrová než masová. No a tím to začalo a já jsem byla jak štros, málem i do betonu jsem udělala díru, jak jsem se styděla. No a za týden prostě mě to nedalo. Dělala jsem to vlastně 30 let a dělám ještě, i když pracuju a bydlím. Občas se stane, že něco najdu. To, co mám na sobě, to je všechno z konťáku. Pro mě svatebního prstínku. A co je ta poslední věc, co jste mi dala z konťáku? To byl telefon mobilní i s nabíječkou. A ještě tetovačky přece. Ty co? Tetovačky. Jo, jo, ty tetovačky a... No, na sobě mám i paťo, všechno z konťáku, pro mě je teda kalhon, ty mám opravdu děti. A jinak všechno, ty nedávno hodinky, ještě jsme našli takový starodávný, tak uvidíme, mobil jsem další našla, ale bez baterky. No uvidíme, no, co se dá s tím provést.